Dámy a pánové, jsem zpět z dovolené s novou silou a nyní je třeba vytvořit něco naprosto úžasného, co otře se základy samotné československé YouTube komunity, protože začala škola a tento kanál se znova rozjede. Vytvoříme novou sérii ze hry The Sims 4, na kterou se budete těšit. Vy se budete těšit, až přijdete ze školy, z práce, zapnete si video a řeknete si wow. To je teda další pohled, no to teda čumím. Takže jdeme rovnou do hry, samozřejmě já jsem hru The Sims 4 hrál extrémním způsobem krátce, nicméně to nevadí, hrál jsem předchozí díly tam a zpátky, takže průpravu bych měl mít za sebou. A teď je třeba se vrhnout do akce, vytvoříme si speciální fiktivní rodinu plnou samých zajímavých postav a samozřejmě budeme se snažit přežít dost dlouho na to, abychom se dočkali minimálně druhého pohledu. Přesně tak. Jdeme na věc, samozřejmě pokud máte zájem o další videa z této hry, tak vřele doporučuji, ať dáte video palec nahoru, protože čím více počtu palců nahoru, tím je větší šance, samozřejmě, že bude další pohled a to brzy. Takže, nyní je třeba vytvořit si postavy, to je dost klíčový element samotné hry, protože tyto postavy budou s vámi, no nechci říct od začátku do konce, ale dost dlouhou část vaší hry. Tím pádem, pravděpodobně první pohled uvidíme, jak se nám to podaří, strávíme tím, že budeme tvořit postavy a možná trošičku navrhneme dům, ale to uvidíme až časem, protože samozřejmě těžko říct, jak se nám to vyjde. Tak, tady máme hnedka prvního člověka, to budu přesně já, budu se jmenovat, jak se mám? Tak jo, budu se jmenovat Radek starý. Nevím psát, takže to jsem já. Tada, jsem to ale fešák. Samozřejmě v tomto novém díle The Sims série můžete vytvářet postavy jiným způsobem, než tomu bylo dříve. Samozřejmě zapomeňte na žádné šoupátka, nic takového tady není. V podstatě pokud si chci upravit tvář, tak si řeknu dobře, já chci, aby jsem byl relativní běloch, neopálený tím způsobem, že neustále sedím u své LCD obrazovky, to je jediné, co mě pálí. Následně vady na kráse, to je dobrý, počkat vrázky. No, uvidíme. Počkej, já nechci všechny, stačí jedna, nebo žádná ještě lépe. Tak, to bychom měli. Nyní vlasy. Proč mám na hlavě takovou ošklivou věc? Počkej, musíme si schovat i jo. Tak, vlasy. Teď si vybereme takové vlasy, což svět neviděl. Já, to tak to ne, tohle. No, tohle ne. To fakt nevypadá jak avokádo. Tak, moment, je třeba najít něco, co. No, to samozřejmě tyhle neuvěřitelné. Tohle vypadá celkem dobře. No, si to vypadám jako úplný idiot, ale to změníme časem. Máme tady středně dlouhé, krátké a dokonce extra dlouhé vlasy, ale my zůstaneme u tohohle. Tohle vypadá plus minus relativně dobře. Dáme si hnědé vlasy, ať to trošku odpovídá mému vzhledu v reálném životě. Vůzi, no, že bych stál nějaký takový pedost. No, to ne, nebudeme to komplikovat. Necháme si bez vousu, ať to vypadá nějak normálně. Tak, a teď ksich. Takže oči dáme trošičku více k sobě, obočí, no, uvidíme, já bych to rád. No, počkej, potřebujeme jiné obočí, potřebujeme nějaké dramatičtější. Páni, ne dva kartáče, dramatičtější, to je lepší, to je lepší. Tak, něco zajímavého, tak, to vypadá relativně dobře. Proč mám tak unavené oči, něco zajímavého, nějaké oči plné života. Tomu říkáš oči plné života, to je, no tak tohle ne. To je snad ještě horší, tak počkat, ne, musíme na nějaké dobré oči. No, tohle vypadá relativně dobře, nos, který je jak od černocha, to nechceme. Tak, co to je s mým profilem, můj ty bože, co to s tím nosem mám? OK, bradu trošičku zastrčíme, ústa to bude evidentně velký problém, vypadám jak kdybych dělal permanentní duckface a to nechceme. Takže, no a teďko dělám opak, ne, teď je to duckface. Tak, počkat, ale ne, my potřebujeme něco, proč, to vypadá, kdybych mluvil takhle, co to je? Ne, my musíme, jo, a teďka to trošičku zvětšit a roztáhnout. No, to vypadá relativně dobře. Tak, teďka musíme zmenšit ty lícní kosti, které jsou neskutečným způsobem. Člověk, kdyby mě pohladil nebo mi dal pěstí, tak se pořeže. To my nechceme. Tak, brada je moc výrazná. No, to vypadá dobře. Až na tu držku. Sakra, s tím si musím ještě pohrát. Proč to vypadá tak hrozně divně? Co pak tady nejsou normální rty? Ty jsi snad ještě horší. Ne. My musíme najít dobré rty. Ano, to pořád vypadá, kdyby se tak retardovaným způsobem usmíval. Dobře, zkusíme to. Nemůžeme, to už je max. O, krucifix. Ale vypadá to plus minus dobře. No, není to žádná krása. To už je fakt minimum krucifix a ty moje neuvěřitelně. Tak, to už je dobrý, to už nevypadá tak špatně. Co ty uši? Co ty uši tady? Budeme. No, já jsem to vymyslel. Ten starák tady 2014 vypadá přesně takhle. No, ne, nechceme být elf nebo nějaký hnusák, tohle je relativně dobré, co říkáte? Jo, no tak proč sakra práce ne? Tím pádem poté tady máme samozřejmě nějakou pokrývku hlavy, ne, absolutně nepřichází, wow, žádnou pokrývku hlavy, nechci vypadat jako clown, následně doplňky ne a make-up, no zatím není třeba. Tak to bychom měli, to jsme zvládli naprosto krásně, tak teďka outfit, dobře, tohle bude evidentně větší sranda. Teďka musíme vytvořit něco, co vypadá absolutně úžasně, proč ty tutoriály tak? Já bych mohl samozřejmě trošičku zvětšit ramena, možná kdybychom mohli nějakým způsobem ty ruce. Jo, tohle je mnohem lepší, trošku nohy, ať vypadá, že taky posilujeme, když to není pravda. Tak, jo, tohle je v pohodě. Tak a teďka něco, co vypadá dobře. Takže co tenhle svetr, co vypadá jako
To vážně vypadá jako koberec, to nechcem. Něco sportovního a zároveň, aby to vypadalo neskutečným způsobem. Alala, to je přesně ono. A ten pas musíme zvětšit, tohle je hruza. Tak, co ty stérod? Omeď ti trošku bříško, neustále sedíš u počítače, tak ti dáme trošičku bříško. Dobrý? Dobrý. Tak, tělo. Tělo budeme... Ne, nastaneme přehánět, nebudeme to přehánět, dáme si takové normální tělíčko, akorát trošku rozšíříme ty boky, ať to vypadá lehce autenticky. No, dobrý, mám nějak velké prsa, sakra práce, to se nesmí stát. Tak, to bychom měli, co je tam, tetování, nechceme. To je dobrý, tohle vypadá sakra práce, autenticky, akorát nemám psí známky na krku, co jsem voják nebo co? Počkej, ne, tohle se nesmí stát, já nechci žádný nesmysl na krku. Obuv, to je v pohodě. Já nechci tady, o, dobře, tak mám od dneška psí známky na krku, nevadí. Tak, to je dobrý, kaloty jsou v pohodě, to bychom měli a teďka... Ne, zas tak moc tlustí nejsme. Ještě k tomu osobě mluvíme v třetí osobě, wow, páni. Tak takhle to chodí, stačí posouvat šoupátkem a člověk je není nabouchaný a lidi chodí do posilovny. Tak, my si musíme mrknout na to, jestli se nedá... No, ale tak to je fešák. Tak tohle není fešák. Jo, tohle je cool. Spát? Cože, v něčem? Spát se musí v co nejméně počítu oblečení. No tak asi ne, no. Dobrý, takže každodenní, to je v pohodě. Čudli mi tu neskutečný způsobem vadí. Nevadí, v pohodě. Tak a teďka samozřejmě jsme vytvořili vzhled, ale důležitá je ta povaha. Ten typ člověka, co bude říkat, co si bude myslet a co bude dělat. Vyberte aspiraci. Což je v podstatě jakási, no, jak vidíte sami, nekalost, oblíbenost, kreativita, jídlo a tak dále. Takže to je jakýsi, no, těžko říct, přírodu, rodinu, co my si dáme, no sport, určitě ne, vzdělání a možná rodina, možná nekalost, na 100% ne, bohatství, určitě ne. Dáme si asi, já budu kuchař, tak jo, jsem kuchař. A tento si mi chce zcela ovládnout kulinářská umění, to popisuje přesně moji situaci a dostal jsem nový bonus, kteří chápou podstatu chuti, dokážou připravit kvalitnější jídlo a pití. A to je přesně, co my chceme. Tak, no a nyní díka vlastnosti. Budeme skromní, takže genius. Následně kreativní, protože to je důležité u kuchaře. A teďka máme poslední políčko, takže si musíme vybrat něco důležitého. A to bude nemotorný. A to máme vždycky, budou dva plusy a jeden minus. Tím pádem já jsem nemotorný, což je bohužel... Stoj, klid. Si budeš takhle tvářit celou hru? Počkat. To nemyslíš vážně. No, to jsem tomu fakt pomohl, ale dobrý. Vypadám jako úplnej kreté, to vůbec nevadí, jdeme na věc, takže to máme hotovo, Radek starý je hotov, no a následně přidáváme další, takže buď to můžu přidat evidentně hráci s genetikou, buď ty bože, jen to ne. A nebo přidáme nového simíka, což bude přesně to, co já potřebuju. Tak a správně hra odhadla, že to bude ženská, takže výchozí styl chůze, počkat, ale to jsem si nevybral se. No, v každém případě já jsem si nakreslil papírek, ono nakreslil papírek, na papírek jsem nakreslil pár men a tou další postavou, starý, no to nevím, tak je to kroftice z Rimworldu, z XCOMu, zkrátka kroftice je třeba, aby nás chránila, aby uklízela, no, když už vařit nemůže, tak co se dá dělat, ženská, přesně, tak no, teďka musíme vymyslet nějaký ten vzhled, tohle nevypadá zase tak špatně, akorát ty paculaté tváře, to se mi celkem líbí, ale ne až tolik, tak tohle je dobré, co vlasy, co to tady máš na hlavě? Tak, jak by měla vypadat kroftice? Dáme jí culík? Olala, tyhle vlasy. Olala, tyhle vlasy, to je drama. Tohle, to jsou dobré vlasy, akorát trošičku takové hnědé. Jo, to je dobrý, to je ideální. Tak, pokrývku hlavy, ne, trošičku si pohrajeme s tvářičkou. Tak, moje milá kroftice. Co to tady máš? Ty baculáté tvářičky jsou úplně super. Uděláme kroftici takovou trošičku více při těle. Nebudeme vytvářet nějaké stereotypy a iluze. Ne, kroftice může být lehce při těle, proč sakra práce? Ne. Musí vydržet dlouho v boji, když je ten voják, takže musí být schopná. Ježišmarja, ale to je šílený úsměv, to vypadá jak Joker. Ne, musíme udělat jemnější tvářičku. Počkat, tváře ne, tváře už jsou dost baculaté. Tak, to je fajn. Tak, ústa, nějaké dolní, ty dole vždycky jsou takové. Nebuď smutná, nebuď smutnější, buď veselá, kde to bylo? Angelina Jolie, tak, no koukněte na ní, to je bezva. Tak, obočí jí dáme trošičku výš, ať jako vypadá neustále překvapeně, jako cože, já? Tak, trošku jí dáme, no, jestli si můžeme vyhrát, no to je dobře, ale takové ty, ne, to se mi nelíbí, to je moc. No dobrý, tak, ona vypadá neustále udiveně, výborně, tak, co očička, tak. A ty, ne, ty první byly dobré, to jsou oni a dáme jí takové lehce namodralé oči. Ne, lehce namodralé, ne, takové hnusy. Bílé, co, když jsme u toho? Tak, to je kočanda.
Sice je to trošku přehnané, ale co se dá dělat? Tak, nosánek, nosánek, malý rush, dobrý nosánek, jako správná krovtice, trošičku ho dáme dopředu, ať to nevypadá tak blbě. Ne, to je moc, to je moc, to je moc. Tak, dobrý, no ženská, ty vypadáš dobře, sakra práce, teda jo. Tak, to jsme měli, ale proč se tak tváříš, blbě, přestaň. Tak, teďka musím udělat jednu důležitou věc a to je pohrát si se zbytkem. Tak, co to tady máme? Obleky, no páně, já si připadám trošičku uchylně, když tady převlíkám nějakou ženskou, ale v pohodě. Tak, trošičku to, dáme to takhle, posilovat nebude, ale jo, měla by posilovat, ale ne za stolik, takže to trošičku vyvážíme, ať vypadá lehce decentně a zároveň ne až tolik. Jop, to je dobrý, to je ideální, takže kroftice jedna ženská, ty vypadáš dobře, co budeš nosit? Co budeš nosit? Tak počkat, takovou brutální absolutně nepřichází v úvahu. Co tohle? Absolutně nepřichází v úvahu číslo dvě. Co tu máme dál? Takový hnus, to je. To je fakt ale ošklivé, to ne, to ne. Hvězdičky. Ono je to těžké vytvořit dobrou postavu, protože... Já nevím, co to je, co když je to nějaký zakázaný symbol dv... Nějaká kapela, kterou nemám rád třeba, to nechci. Jo, to by šlo. No, to vypadá dobře. Tak, teďka sukínku, páni, já jsem si měl koupit barvinky, když jsem byl mladší. Tak, dáme jí sukínku nebo kaloty? Já vůbec nevím, co se k tomu hodí. Hodí se to k tomu? Tak jo, když někdo to řekl, okej, jako jo, jo, hodí. Tak, to bychom měli spodní prádlo, na to klikat nebudeme. To vážně ne, podíváme se na to, je formální. To jsou pěkné šaty. Nebo já nevím, jsou? Já fakt nevím, jako... Já se v šatech vyznám hodně špídně, ale dobrý, zůstaneme u toho. Fotbal hrát budeš v pyžamu? Cože? Ne, kroftice se nesmí odhalovat. My jsme odhalili kroftici. Dobře, ode dneška hraješ fotbal v tomhle, výborně. Spát? Tak v tomhle absolutně ne, v tomhle se spalo v roce 1945, to ne. Pyžamko? A proč nefunguje horní část? Jo, možná už vím proč. Já jsem dal jenom spodní část, tak počkat, budeš spát i v tomhle? No tak to je úplně luxus. Tak a počkat, ještě musíme... Na večírek bys šla v tomhle? Cože? To nemyslíš vážně? V tomhle by nás modní policie chytla a zastřelila na místě. Nedá se to nějak zvolit jako celek, počkat. Celkový outfit, no já idiot tady klikám. Na lovu, Ne. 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 A ne, no uj ty bože, to je špatné tady s tímhle. Tak si dáme dolní část, protože... A hodí se to k tomu, ne? Je to červené. Tak jo, kroftice hotová. Co bude kroftice? Jaký bude mít cíl? Nekalosti? Ne, až tolik sport? Možná příroda? A bohatství, oblíbenost. Kroftice vždycky chtěla být oblíbená, no to si piše chtěla. A její cílem bude veselá kopa? No to nevím. Lvice salonu? Ale jo, to by mohla být. Bude lvice jako prase. Tak získala speciální vlastnost. Družní simíci si rychleji budují přátelské vztahy. To se bude hodit. Takže kroftice, co bude? Co bude? Tak jo, něco jako super silná, nebo něco takového pořádná, vyšinutá. No, geek asi ne, aktivní, no určitě bude aktivní. Ale ne za stolik, ženská nepřijala to sakra práce. Vznětlivá, no to jí dáme jako ten mínus a teďka nějakou dobrou vlastnost. Něco dobrého, tak počkej, něco gurmánka. Když už je se mnou, bylo by fajn, pokud jí dám dobré jídlo, ne? No, ne, počkej, něco dobrého. Pořádná, vzhledem k tomu, že byla několik let ve válce a v Afghánistánu, to jí naučilo, že musí být pořádná a vysávat po sobě ten prach, co tam v Afghánistánu měla. Takže to bychom měli. To je dobrý, to je dobrý, možná to aktivní, no, ale jo, to jde. Tak, to máme dva, kroftice starý, no to já ti nevím, jestli je rozumné, kroftice, ale jak bych jí říkal, kroftice už je příjmení, takže kroftice larová, proč sakra brace, ne, nebude mít nic společného, larová, kroftice larová, a nemůže se jmenovat Lara Croft, ne, bude to prostě kroftice larová, jdeme dál, co to tady máme, tak další, jako další na mém papírku je někdo. Kdo je neskutečně důležitý pro tento kanál a pokud se podíváte kousíček pod video hnedka vedle názvu kanálu, jej uvidíte, je to hlavní symbol tohoto kanálu, je to ten smiley, který se vyvíjel společně se mnou už po ta léta, co na tomto kanále točím, je to Ferda, bude to Ferda, musíme mít Ferdu, bez Ferdy to nepůjde, to si pište, že ne, takže Ferda bude chlap, Ferda, no, tohle možná nebude tak, bude to, co když jsem jeho udělali dítě, no jasně, Ferda bude dítě, akorát proč má jedno obočí, proč nad těma obočíma letí orel? No, v každém případě to nechceme. Takže tvář. Ne, v každém případě rasu nejdříve zvolíme. Tak, tohle vyšlo. No, zůstaneme u konvenčních věcí. Tak, nějaký preset, něco co... Co se ti... Dobrý, není hezké se posmívat lidem, i když jsou virtuální. Tak, něco dobrého, nějaký takový sympatický malý smrad. No to je Ferda, to je úplně Ferda tohleto, akorát to trošku upravíme.
bude trošku růžovější, proč moc nechodí ven ty vlasy, můj ty bože, to jsi ukradl Johnovi Travoltovi z pomády, nebo kdo? Takže počkat, je nutné vymyslet nějaký účes pro Ferdu, herele Ferdo, co kdyby měl takové lokny, jak Dorian Gray, a proč taková práce ne, že jo? Tak dáme mu trošku hnědší vlasy, a nebo mu je dáme z, ne, dáme mu je takovéhle hnědé. Tak a teďka ten čumák, ty se tak pozitivně usmíváš, no to tě přejde, jakmile se dostaneš do mého bytu. Tak, co tak tohle vážně ne, tohle ne. Ne, proč jsou tady takové kartáče? Ne, něco normálního. Jaké normální obočí? Proč v jeho porání všechny obočí vypadají, že mají 3 cm na výšku? Ale to je v pohodě. Tak, nos ti trošku dáme výš, oči lehce k sobě. Tváře máš opět moc baculaté, takže... To jsem tomu mohl teda. Tak zkusíme snížit ty lícní kosti, to je dobrý, dáme ti bradu trošku více nahoru. Oj, takový rostomilej čumáček! Dobrý, tak budeme ústa trochu níž. Tak, to vypadá dobře, no ty vypadáš dobře, chlape. Tak jo, co budeš nosit? Co si vezmeš na sebe? Tak, Ferda bude posilovat? Ne, bude, ne. Ferda bude úplně obyčejný čo... A zas ne tolik obyčejný. Dáme ti trošku větší ramena, ať to zas nevypadá. Ty seš vyšle. Trošku ti zečíme zadek. Jo, dobrý, to ne. Takže, co bude Ferda nosit? No to těžko říct, jo. Že by nosil kravatu. Proč jsem si to nedal já? Tohle vypadá celkem dobře. Jo, Ferda bude pohodář. Tohle je dobré, sandále. No. Ale jo, proč ne, je to takže formální. Ne, ne. A tady se evidentně dají vybírat i barvy, což je celkem cool. Tohle je fajn, akorát ten motýlek mi trochu vadí. A co když mu dali tento oblek a dali ho v neuvěřitelně arrogantně bílé barvě? To je číšník nebo co? Ne, tak to necháme. Námo, ale jo, tohle jde. Takže teďka kalhoty k tomuhle, co pak? Ale jo, to jde. Jde vidět, že vůbec nemám estetické cítění, je v pohodě. Ferda to odnese v plném. No, sportovní, to já ti teda nevím. To je mnohem lepší. Spát, v čem budeš spát? Tak, ale moment, to chci já. Čokový králíčci. Jo, to je fakt ale super tohleto. Čokový čumáček. No, dobrý, tak tomu necháme a ten klobouk, ne, ten klobouk vážně ne, to mi přece nechceš udělat. Kde jsou nějaké doplňky, ten klobouk zhoď. Tak, výborně. Co ty na to? Dobrý. Proč máš na sebe zase nějaký koberec? To je co? Ti lidi nemají soudnost. Ok, tak mají, oproti tomuhle má každý soudnost. On bude takový... Jak bychom to popsali, no tak... Tak Ferda bude... Jo, to je on, přijde na party, všichni se ho budou všímat, a je to v pohodě. Tak, co teďka bude? Ferda, dobře, ty budeš a se musíš neustále rozvíjet, jakožto tento kanál, takže ty musíš být neustále se vzdělávat, být čím dál tím lepší. Takže, renesanční, tento si mi chce ovládat co nejvíce dovedností, tento si mi kutil, anebo... O počítači, no tak to je přesně to, co chceme. Takže má speciální bonus, je to počítačový kouzelník, a myslím, že není třeba říkat, co to je. A má jenom dva bonusy. Jo, on je teenager, no jasně. Takže, co mu dáme? Dáme mu, že je dětinský, stejně jako některé. Dětinský, ne retardovaný, tady to... Ok, v pohodě. A teď mu dáme nějakou tu věc a dáme mu, že je líný. Ne, videa nikdy nevychází v takovém pravidelném intervalu, než bych byl líný, já nemám čas, ale nějakým způsobem to plásneme na Ferdu, chudák. Tak, a budeme se dát Ferďátko, ne Ferda, to bude stačit. Tak, to máme a zbývá nám poslední postava, postava jako blázen. A vy si říkáte, kdo bude ta poslední postava? Napovím vám, bude to žena. Proč se ptáš, můj milý diváku? Proč to bude žena, ptáš se, můj milý diváku? Abychom vyrovnali bilanci. Máme dva chlapy a teďka máme dvě ženy. Ideální. Tato slečna, nebo madam, nebo paní lordice, je mi to jedno, se bude jmenovat Šupáková. A vzhledem k tomu, že je to žena, tak se bude jmenovat Faninka. Je to Faninka, Františka Šupáková. Jde o to, že to jste vy. Ne vy, ty, můj milý diváku. A pokud jsi chlap, tak jsem tě velmi urazil, ale ty to zvládneš. To je zosobnění vás, tebe. To, jak se budeš chovat. Tím pádem, pokud mi to budeš kazit tu hru, tak tě vyhodím a postavím ti škaredý pokoj, ve kterém nebudou okna. Ani záchod, ani dveře. Bude to taková cimra, ve které budeš chodit neustále dokola, až se vytvoříš takovou tu malinkou osu, kde budeš neustále chodit. To je přesně vy, to jste vy. Takže máme tady kanál, máme vás, máme mě a máme Kroftici, což je taková, nechci říct, ikonická postava posledních měsíců, ale OK, je to ikonická postava posledních měsíců. Takže toto je celý tento kanál. V jedné hromadě, v jedné hře a bude to perfektní. Tak dáme jí trošičku. Yes, that's me. How do you
To je dobrý, styl chůze. Unavená. Ne, vy jste nejlepší. Vy jste energetický, dějte se na sebe, to jste přesně vy. Tak, jste mladý dospělý, já dělám samé mladé dospělé, sakra práce, kdo mi bude pro... nevadí. Tak, to nevadí, takže účest, já jsem celkem spokojen, to vypadá jako dobře, akorát zase to obočí, co je s těma obočíma v téhle hře? Lepší. Tak, ono má takový arrogantní, takový povznesený, to je přesně ono. Povznesený výraz, ale to vůbec nevadí, my trošičku upravíme, ale ty přimouřené oči jsou dobré, tak, oči od sebe, nos je moc široký a naopak moc tenký nahoře, teď ho má nahoru, ale vy nejste s nosem nahoru, dáme jí nějaký nosánek. To je lepší, herko, to je vypadá dobře, a ten úsměv je super, to je úplně boží. Úplně taková stero, ty jsi nevydal video, jakže, unsubscribe. Tak, to je přesně to, co chceme. Tak, upravíme postavu lehce, jenom dáme trošičku, protože vy jste atraktivní, takže trošičku zvětšíme ruce, přesně tak. Ideální. No a teďka outfity, to je ta největší sranda. Tak, dáme si bluzy, budete nosit bluzy, anebo co to je vůbec bluza, to je takový hadrňák. Šatičky? Počkej, ale ty šatičky končí jak podezřelé vysoko. Ne, vy nejste žádná flundra. Růžová, ok. Ale bude to černá blůza. Tahle blůza. To je jaká šedočerno bílá. Tak, to je přesně toto. To je ideální. Akorát k tomu bude sedí ta spodní část, což je to celkem mrzuté. Jo, to je elegantní. To jste vy. Formální. V pohodě, spokojen. Sportovní, kruci, práce, spokojen. Co se děje? Na spaní? No konečně někdo. A teď prosím. Ona má samé dobré věci. Vidíte to, co vidím já? Ona má teď se mi to sundal, ale to nebylo schválně. Počkat, ona má samé dobré věci. Dobrý, spokojen. Co kdybyste měli barvu? No asi jo, já nevím. Tak, a vy jste co? Vy jste kdo? Jací jste vy? Vy jste úžasní. Já k vám mám velkou lásku, tak proto budete mít vy tento bonus, samozřejmě. Takže budete mít lásku, lamačka srdcí, a ne až tolik, osudová láska. Osudovou lásku a s ní prožít plnohodnotný život. Není problém, tady máte. Tak, speciální, svůdná, výborně, to se bude hodit, vypadá dobře. Akorát ten nos nějaký takový pojezelý. Třeba je širší. Zvládl jsem to dobře. No, v každém případě to vypadá lépe trošku. Tak, to je dobrý. A jdeme na ty bonusy, takže vy... Vy jste aktivní, jestli je někdo aktivní, tak jste to vy. Já, ty jste aktivní, napíšu ten komentář, dám ten like, jako blázen. Následně, jste dobráci, jste výborní, jste skvělí a úžasní. To si píš, pomáhat lidem, to je přesně to. A teďka nějaký ten minus, no to bude těžší. Takže budete mít neustále chuť jíst. Protože já jsem kuchař, já vám budu vařit. A vy to budete konzumovat, stejně jako na YouTube. Já tady vytvořím velké video, dám do toho špetku lásky, dám do toho trošičku toho svého přístupu. A vy to sníte, jako tento člověk. To je ideální, já myslím, že to se podařilo tak to je konec. Podařilo se to naprosto krásně, naše rodina je tímto u konce, zvládli jsme to naprosto krásně. No a teďka se jdeme podívat do hry. Tak, kliknutím na fajfku, to jsme my, příjmením starý, no tak proč sakra práce, ne? Uložíme do knihovny. Co se tam zůstane, hnedka vedle Falky a Míru a my se podíváme, kam se vydáme, tak abyste chtěli. Máme tady jakousi parcelku, která je, ne, nějaká velká, tak podíváme se, je to 30x20, tohle je 30x20, tohle je, všechno je nějaké podezřelé malé. My bychom se mohli nastěhovat do bytu, který je už nějakým způsobem postavený, ale to mě nechce. Ne, žádnou úpravu světa, přestaň vyskakovat. Budeme bydlet u moře, anebo půjdeme zpátky do, já bych chtěl bydlet tady. Akorát tady to stojí víc, proč? Tady jsou škaredé domy a tady jsou pěkné, no tak vyřešeno. Takže tady budeme bydlet. Je to náš vysněný domov? No to si piše. A jdeme vzhůru do akce. Jdeme přímo na to. Vrhneme se do toho po hlavě a bude to naprosto fenomenální. To si pište, že bude. Nicméně, jak asi tušíte, to si necháme na další pohled. Já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano a máte zájem o další pohledy, když si budeme pravděpodobně trošičku více vylepšovat byt, tak rozhodně nezapomeňte dát video palec nahoru, protože čím více počtu palců nahoru, tím je větší šance, že se podíváme na další pohled z této hry. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa.